OK, takže lidi. Je bradavky. Já vás vítám u nového videa. Dnešní video bude jenom takový vlog prostě z toho, co budu dělat, kam půjdu a tak. A nebudu to ani moc upravovat, takže tak klasicky. OK, bylo 10 hodin, právě jsem si dal sprchu, udělal jsem si kávu. No, stál jsem asi před 24 hodinama a od té doby jsem ještě nespal. Teď si dám kávu, doufám, že mi to nezabije, protože večer má kamarád oslavu. Takže zatím zase čau. Co se to děje? Já jsem radost. Cože? Nebo štěstí, že tu cestu k námitem. Právě se nacházíme v autě a jdeme koupit Albertovi zase nějaký reálný dárek. Já se vám zase ozvu, až se bude zase něco třeba dít. Jo, jinak tam je Erik a tam je Paťa. Hlavně to se tři. A vyjde dneska. No to. Jo, ale to pojede. Albert. To pojede na Bejra, ale. Protože, no, dobré, tak jo, tak to končo. Lidi, neparkujte jako píp. Ten to mohlo do náhodu. Paťo, víš, že jsme šli původně Bertovi na... Kokain. Ty mu vytáhneš, tak jo, tak do toho. Ale co chci, co mám vytáhnout? Tam toho růžového iPhone. To nevytáhnu. 15 minutes later. Jsi úplně mimo. Nevíš? Tak dobré, já jsem to už dělal do náhodu. Vládce Sosnovky. Marinčina, ještě tak napsané, vole, tady. Dívej, jak to ježí. Pojďme se s tím mláčit. Ty vole, teď to budeš muset koupit. Víš, abych se bereš ho. Jelikož má Albert rád velice počítačové hry a moc rád jezdí autem, tak mu koupíme Rage Parking Simulator za... Moc mu to ježdění autem nejde. Vidíš, za 2900. Jaký s tím dohod. Kálo. Vědě ty vole. Jo. Nechme si nějaké nápady, ale na příští rok. Tak to zanecháme, ne? Tady je nějaká kůra ze Sosnovky, cože? Aj taštičky. Děrka ruší. Au. Odejde prostě, vole. Ten dětský... Co to piješ, Paťo? Tak tu židličku mu dejme. Tu dětskou. Já jsem chtěl zabrat to kapryso, ne? Helmu. Trojkola helma. Jo. To se nebudí, myslím. Jo, to vypadá dost dobře. Ta voda. Dívej, tam jste hlíny, že by rozplo něco. Nebo si Bert může postavit běžeckou dráhu? Už to nebaví. Dobrý. Jdeme to do košiče, jak to... Dělejte na tu show ohnivou aspoň. Ano. To je moje auto, to je v klidu. To vybuchnout může. To mám op. Takže jsme u konce videa, hoši čau. Čau Paťo, díky za svezení. A tak no.